chudák. Takhle nechají ho plakat. To je jeden měsíc za druhý. To už je dobrý 3 měsíce. Já si poslouchněte. To je podle mě týrání. Chudáček. Přitom je tam dvorek, že by mohl běhat. Já bych to nenechala takhle. A to je den co den. Tady je to kousek od nás, baráčku. To je něco na mě hodně způsobí tohle. Já to nemůžu poslouchat, mi je ho líto. Pak se unaví a vyspinká a dělá to znovu. Margita Stehlíková, posílám to natoč video. Takhle to je.